Kráteru jezero. Přátelé, a teď začne ta největší divočina. To, co jsem tady vykládal na začátku těch 35-40 minut se všema podrobnostma, uznejte sami, teď na to fakt nebyl čas vysvětlovat všechny ty balastní zátěže a tak dále. To, co jsme si teď prošli virtuálně, tak bychom měli za desítky sekund začít zažívat na ostro. Všechny signály, o kterých si budeme dále povídat, tak už teď letí tím meziplanetárním prostorem. Letí skoro rychlostí světla. A to je právě ta neuvěřitelná rozlehlost vesmíru. Čili všechny informace už jsou na cestě. Tohle není jako nějaká doručovatelská služba, nebudu jmenovat některý. Kolik si říkal přesně? 48? 15. 48, vstup do atmosféry. 15, ale přátelé, znovu opakuju. Vím, že se opakuju. Sám bych si to přál urychlit. Jednak to bude trvat o něco déle a jednak je to optimální čas. Bude to trvat déle právě proto, že se to předává přes družice na oběžné dráze. Hod, ty poštovní holuby chvíli trvají a... Komunikaci brzo převezme sonda MRO, Mars Reconnaissance Orbiter, která bude působit jako retranslační družice na tu nejkritičtější fázi. Ať to přinese třeba poštovní holub, ale ať už je to tady. Ale i tak děkuji za zprávu. Tak přátelé, zatím žádné zprávy, ale jak se říká, žádné zprávy, dobré zprávy, ale během několika desítek sekund ten hukot začne. Na Marsu už je vymalováno. Jak? Přivřete oči a představujte si, jak to tam asi může vypadat. Jak bych teď chtěl být Marťanem? Aby to mohl vidět na vlastní oči. Mít ty kadýlka. No, být zelený. Tak. Tady naštěstí není klíčovací plátno, tak by to nevadilo. Ten čas se najednou nějak úžasně vleče. A těm řídícím středisku, kteří ten stroj za 2,7 miliardy dolarů, za nějakých 55 miliard korun, jedno autíčko. Vy byste to dělali ze zlata, tak jich postavíte 100 zlatých. Tak jedno takové autíčko konstruovali a každá chyba se může škarně vymstit. 510 tisíc řádků programového kódu, 27 tisíc úkonů, 76 pyrotechnických patron během přistání. Fungovalo to všechno? Zhruba za 30 vteřin dostáváme už data, sonda komunikuje, sonda je živá, v pořádku, a zhruba za 30 vteřin, berte to opravdu jako plus minus, by jsme měli se dotknout atmosféry. Jinak je potvrzeno, že sonda MRO opravdu převzala ten úkol retranslační družice a veškerá data z přistávajícího roveru Perseverance proudila přes ní. Pro ty z vás, kdo neumí anglicky, když mají ruce nahoře, je to dobrý, pokud teda je nemají takhle. On je to někdy těžký rozklíčovat, protože to přistání bude oznámené jako Tango Delta. Já jsem, když jsem slyšel jedno přistání... Tak. A teď začíná ta divočina, teď začíná ta jízda. Respektive ona už dávno skončila, prosím vás, na Marsu už jsou na pláži. Ale teď teprve my dostáváme ty zprávy. Sonda vstoupila do atmosféry. Nachystali jsme všechno dobře. Tak po prvotním zbržení, jak jsem říkal v té úvodní prezentaci, během... Brzdíme. Což, přátelé, každá zpráva je dobrá zpráva. Dokud jsou zprávy, tak je ta sonda v jednom kuse a v celku. Nic? To ticho je ubíjející. President.
Perseverance. Performing bank reversals in the atmosphere. These are the steps in order to control its distance to the landing target. Perseverance has just passed through the point of maximum deceleration and has indicated that it felt approximately 10 Earth G's of deceleration. Pokud jsem slyšel dobře, tak maximální dosažené přetížení bylo 10G. Tak. Což není tak daleko od těch avizovaných 11,4. Opravdu tam to může být plus minus zase. Už jsem to říkal, plus minus autobus, takže počkáme. Zhruba za minutu, pokud se budeme bavit o tom optimálním čase, tak by měl dorazit signál potvrzující vystřelení padáku. Teď nemůžeme dělat opravdu nic jiného, než čekat. Ale berte tu minutu zase s rezervou, jak říkal Tomáš. Výška 16 km. Jo. To the target on Mars, but instead is flying straight to the target. Podle všeho jsem se přeslechl, nebylo to 10, ale 9G. To je jenom pro upřesnění. Tak. Vypadá to, že máme, že ty čísla nejedou kontinuálně, což je dobře, prosím vás. To je dobře, protože ve chvíli byli kontinuální, jak to znamená, že se to pouští ze záznamu. Tady to vypadá, že poskočí vždycky, když nám robot zaspívá další tón té své písničky. Meters za sekundu a 15 km zhruba, zároveň jsem dobře rozuměl. Takže přežili jsme průlet atmosférou, prosím vás. Potvrzený padák. Tak, už jsme přeskočili nějaké dvě fáze, takže jsme na padáku, přátelé. Jenom pro lepší představu, nevím, jestli jsi to říkal při té své přednášce, ale ten padák má průměr 21 metrů a je nadzvukový. To se pohybuje nad zvukovou rychlostí. To není jen tak. Já jsem říkal 15,5, ale řekl jsem to na blbě. Pardon. Ne. To je dobře, proto jsme tady... Jestli jste si všimli, přátelé, zase jestli ta čísla... Odhozený tepelný štít, potvrzeno. Jestli ta čísla souhlasí, tak ten padák šel ven ve výšce přes 10 kilometrů. Vzpomeňte si, co jsem říkal hned na začátku. Plán je v 6 až 8. Extrém může být 11. My jsme na hraně ty obálky. 7 kilometrů výška, jdeme na padáku dolů. Zatím je to dobrý. Kritických bude 1600 až 2000 metrů v tuhletu chvíli, kdy půjdeme na motorické přistání. Vypadá to dobře. Zatím... Radar už se zorientoval, prej to místo poznal, nezabloudil, říká, jako by to někdy viděl. Klesáme na padáku. Kilometrů. Znovu připomínám, zážeh motor nebo ten motorický manévr je... Tak. Nejenom, že to poznal radar, přistávací oblast, říkám to dobře, když se mě oprav, ale i vizuálně byla oblast detekována. Přátelé, jde to dobře zatím, ale nezakřikněme. To jsou ty kamery, které snímkují terén pod sebou, aby to nepřistálo třeba na svah. Kilometr. A teď si slyšet motory od tebe. Oddělení bylo potvrzeno. Takhle to vypadá teďka, ale je otázka těch plamínků. Neslyšel jsem?
Neslyšel jsem motory teda, ale rychlost byla tak nízká. Máme potvrzeno, že systém že sledování... Že to by nedal jenom padák. Ztratili jsme tón. Nevím, co se stalo. Twitter! I'm safe on Mars! Dušan je bezpečně na Marsu! Borci a borky z JPL Kalifornie! Kterým se klaní borec z hlavy. Tak přátelé, vypadá to, že 7 minut hrůzy přežili oni, přežili jsme to my a zdá se, že i robot. Určitě vás zajímá, když chceme končit náš přenos. S Dušanem jsme se domluvili, že budeme chvilinku čekat na ten první snímek z Marsu. Třeba se nedočkáme, ale chvilinku si počkáme. Teď bychom mohli jít domů, ale počkejme si. Tak paráda. Zatím to vypadá všechno velmi dobře a zdá se, že o jedno obrovské dobrodružství na Marsu může začít. Jistě, teď můžeme zjistit, že jsme převráceni na boku a tak dál, ale to, co mělo fungovat dneska, fungovalo. Zdá se. Yeah, we just heard the news that Perseverance is alive on the surface of Mars. Takže nejenom, že přistání se povedla, ale robot vysílá, tak. Sonda MRO na oběžné dráze kolem Marsu má stále velmi silný signál z vozítka Perseverance. Tak a čekáme na tu první fotografii. Pokud bych mohl vyslovit svůj osobní tip, nečekám ji do 10 minut. No, ale už je tam. Už je tam? Už je tam. Tak to mě teda překvapili, beru zpátky a omlouvám se jim ještě jednou. To je ta lepší varianta. To jsou ty chvíle, kdy se člověk, nevím jak ty, ale strašně rád mílí. No určitě. Přátelé, viděli jste, máme první snímek z Marsu. Od vozítka Perseverance. Malej, ale je tam. Malej, ale náš. Malej, ale šikovnej. To vpravo, co je nad Dušanem, je možná něco z přistávacího manévru, nevím. To jsem neslyšel, neviděl, bylo to příliš rozmazaný, ale tady to se zdálo, jakože je opravdu ten záběr, na který čekáme. Záběr přes ta sklíčka, přes kryty na kamerách navigačních robota Perseverance. A to je on! Zvykejte si, přátelé! Nové místo na Marsu, které budeme v příštích dnech, týdnech, měsících a letech velmi důkladně pozorovat a odkud získáme spoustu úžasných informací a odkud se nám možná dřív nebo později na Zemi dostane nějaký úlomek horniny. Držme palce. První krok na té dlouhé cestě máme za sebou. A komentátorka právě potvrdila, že zatím je to fotka v malém rozlišení právě kvůli tomu omezenému datovému přenosu. Ale pro boha, tohle je nádhera. Samozřejmě ty lepší fotky v lepším rozlišení přijdou za několik hodin, ale... Říkali jsme, jenom během přistání se udělalo 1100 fotografií terénu, kteréžto fotky jsou velice důležité, protože pomůžou při plánování cesty po Marsu k přesné lokalizaci. Doufám, že do neděle budeme znát místo přistání.
Pane náčelníku, pojďte prosím sem, tak. Pojďte mezi nás. Já si myslím, že dobrá věc se podařila, přistání se podařilo. Já jenom poprosím režii, aby tam teďka na chvilinku dala prezentaci s číslem 99. Tady už nic nevykoukáme, nebojte se, to se nebokouká, to je naše. Přibývají další záběry. Přibývají další, fotí jak vstekli, líbí se mu tam, je to dobře. Takže poprosím o prezentaci číslo 99, což je vlastně závěrečná prezentace. Tak, přátelé, blížíme se ke konci toho dnešního přenosu. Já doufám, že jste si to užívali stejně, jak jsme si to užívali my. Znovu omluvte, prosím, různé drobné chybičky, přeřeky a tak dále. Dělali jsme to živě, netušili jsme nikdo, do čeho jdeme, ale jsme strašně rádi. Děkujeme, že jste přišli, protože bez vás by to smysl pochopitelně nemělo. Já se zeptám odborné komise, prosím, kolik diváků sledovalo dnešní přenos, pane řediteli? 21 000. Já jsem se tady totiž nachystal seznam největších fotbalových stadionů v České republice. Takže kolik, který stadion jsme dneska obsadili? Přátelé, ani ten největší Synovo Stadium, SK Slavia Praha by nám dnes nestačil. Dobře. Jste fantastiční. Já jsem myslel, že budeme sedět někde tak v Blšanech nebo v Prostějově. Nic proti Blšanům, nic proti Prostějovu. Ale přátelé, musíme jít jinam. A to je ještě Marakana. A to ještě doplním, že tohle je pouze maximální počet souběžných diváků. Ti lidé průběžně přicházeli, odcházeli. Znechuceně odcházeli. Reálně si myslím, že jsme klidně mohli být na dvojnásob. 125 000 lidí. A tak to není tak špatný. A teda bohužel jsou zklamání, protože ten kotrmelec, jako. Příště. Příště. A pánové, přátelé, kamarádi, příště bude 10. června 2023 v 17 hodin 32 minut středoevropského času. Tady na vyzdání. Sonda ExoMars, Rosalind Franklinová, v tenhle ten čas, jak se tady někdo ptal, jak to víme? No máme křišťálovou kouli. Ne, opravdu, pokud se odstartuje v září příštího roku, jak se má, tohle je čas, datum a čas přistání. Pane řediteli, co vy na to? Souhlasíte samozřejmě s tím, že budeme pokračovat? Samozřejmě, to je bez diskuze. Pane Majer, pane řediteli Kosmonautixu, co vy, dorazíte opět? Pokud budu živ a zdrav, tak určitě rád. Tak a já se zeptám ještě, pane řediteli Technického muzea v Brně, vy souhlasíte? Vypadá to, že kýve, takže já si myslím, že pokud to dobře dopadne, v červnu 2023, 10. června, prosím vás, zaznamenejte si do diáře, možná se na ty stadiony nevejdeme, abyste nestáli před branami Hvězdárny, se tady znovu sejdeme ve stejné sestavě jako letos. Tak, já moc děkuju oběma pánům za úžasný zážitek dnešního večera. A připomínám to, že v neděli ve 20 hodin na YouTube kanálu, z kterého nás dneska sledujete, nebo na Facebooku Sedmikrásky online, se opět setkáme, bude tam Tomáš, bude jednak vykládat o tom, co se vlastně ode dneška do neděle odehrálo na Marsu a vylosujeme také vítěze, protože tam máme, myslím, asi 3000 typů. My vlastně ale nevíme, kde to přistálo, že jo? Dozvíme se to do neděle? Musíme do neděle rozhodnout. Dobře, dobře. A já ještě jedna inspirace, 10. června v roce 2023 se bude přistávat na Marsu. A 10. června tohoto roku bude částečně zatmění slunce, které bude viditelné i z Brna, nebo respektive z České republiky, takže se určitě dívejte. No přátelé, ono toho s dovolením skočím do řeči bude víc, protože ta symbioza Hvězdárny a Technického muzea se ukazuje jako velice... A možná jako Kosmonautixu, jako jo. Jihlava, ale jo, jako není to Brno, ale... Mají menší stadion. Tak se ukazuje jako velice plodná, takže chystáme několik úžasných akcí. Letos je 60. výročí vzniku Technického muzea v Brně a zároveň 60. výročí letu prvního kosmonauta světa 12. dubna. Ten víkend předtím by to stálo za to ve spolupráci s našimi nejlepšími přáteli oslavit a to dost a to velmi adekvátním způsobem. No a pak chystáme další akce, ale to bychom tady byli do půlnoci. Tak. Dobře, děkuji za reklamní vložku, takovou nenásilnou. Tak přátelé, já doufám, že jste to dneska u nás na Hvězdárně a Planetáru užili, aspoň takhle zprostředkovaně. Nepochybuji o tom, že se opět setkáme, protože to byl úžasný zážitek. Jako to zrušení a ta směs, jako fascinace je neopakovatelná. A děkuji oběma pánům, Tomášovi Přibylovi z Technického muzea v Brně
a Dušanu Majerovi ze serveru nebo z blogu Cosmonautics. No a taky všem, kteří takhle stojí za těma kamerama a za tou technikou, kteří nám pomáhali s dnešním vysíláním. Ještě jednou vás zdravím od nás Hvězdárna Planetária Brno a někdy příště zase. Na shledanou. Děkujeme. A gratulace na Mars.